musíme udělat hned. Jestli bude takhle kejhat, tak nás někdo udá. A víte někdo, jak se to dělá? Sakra, já jsem kadeřnice, já nejsem řezník. Ježíš, tak mi to dej. Na. Už to je? Ne. Vilma? Mně se zdálo o Jindrovi. On mi něco říkal, já jsem ho neslyšela. Vy jste normální sebevrazi, vy jste blázni. Tuší vůbec Vilma, do čeho ses namočil? Slyším srdíčko. Jindrus o tou právě zatkl gestapo. Já mám syna. To je naše Danuška. Holčička. Co budete dělat po válce? Já se raději nikdy nic neplánuju. Člověk aspoň nemá pocit, že ho život podvedl, ne? Vy se o nás tak staráte. Chceš mi vysvětlit, co to je za chlapa, ke které z nich patří? Nikomu nepatří, je to rodinný přítel. No ano, tři ženské bez mužský, k tomu dvě mimina. Co bychom si bez Jiřího pomoci počali? 2 roky jsem žila s Jindrou. A teď žiju 6 let vedle vás. Já už se nemůžu dál tvářit, že se nic neděje. Táta umřel. Nebuď smutná, budu ti půjčovat svýho tatínka. Nikdy na tebe nezapomenu. Nikdy. Mám pocit, že jsem zrádce. Nůž na toho se zůstal dole, my to nějak nezvládáme dneska. Já si spíš vemu skalpely, já to snažím vůbec neumím.